Místní pejsci byli nalezeni na ulici Viniční, přivázaní u plotu. Byli odchyceni v největším liáku, uvázaní vlastně na roztrhaných prostěradlech, přivázaní pradelní šňůrou a nebyl to pěkný pohled. Pejsci se báli, byli vystrašení a teďka se snažíme socializovat. Jsou to 4 chlapečci a 2 holčičky, jsou to tak půlroční štěňátka a jsou strašně hodné. Krásně reagují na povely, na přivolání a vůbec nejsou agresivní. Asi do rodiny s dětmi i k starším lidem, protože pejsci nebudou velkého vzrůstu a jsou takhle mladí, tak se s nimi dá krásně pracovat. Zasloužili by si krásný domov.